A i mi na Nelinu. Jo, taky, no jo. Jo, pučinky dávaj, pučinky. A pacinky, a běžte si to dávat, jinám pletu se mě tady vaše noha. Moje noha. Spíš jim se plete no. Tvoje noha. A jsem to řekla blbě. No my jsme to pochopili. Oni asi taky. Sisinko, vezmu ti hračky. No, to si zkus. To nevím, i když jsi jedal, nevím, jak by reagovala. Kdyby si je chtěl teď vzít. To může